Čau lidi, já jsem Franta Řezáč a mám autorskou krizi. Mám pocit prostě, že už nemám co říct, co by stálo za to. Tak jsem vymýšlel, co jsem přinesu a řekl jsem si, že to vezmu jinak, že tady nebudu já pro vás, ale vy pro mě, že si s toho udělám takový terapeutický sezení a trošku se vypláču a zanadávám a vy mě budete muset poslouchat zadarmo. Takže já ušetřím na terapeutovi. Co se mi stalo totiž, že zákeřně v práci po mně přestali chtít psát kód, ale začali po mně chtít řešit jako reální problémy, ideálně s pomocí toho kódu, který jsem napsal. A to mění vlastně úplně všechno. A je to dost traumatický. Já než začnu nadávat, tak zopakuju jakoby věci, které jsou dobré na počítačích, které všichni máme rádi. Všechny slovníkové definice algoritmů obsahují tu definici, že algoritmus je jednoznačný, opakovatelný, konečný. To jsou věci, které jsou krásné. Jako díky tomu se cítíme v bezpečí a jakoby rádi se tam vracíme do toho kódu. Ale jako moje změna jako v pohledu na software přišla a vlastně zarezonoval ve mně tenhle ten článek, který rozebírá, z čeho se vlastně skládá software. Samozřejmě skládá se z algoritmů, skládá se z jedniček a nul a tak dále, ale z čeho se skládá, jako, jak to vysvětlíte jako normálnímu člověku, který jako třeba nemá ani tušení, jak, co vlastně vkládáte do těch programů. A ten článek to jako rozebírá, jak to vlastně vysvětlit, jako co je ta matérie. Bez toho, abyste to četli, zkusíte si tipnout někdo, jako jaká je tam odpověď? Jako napadne vás... Jako... Já bych to zkusil hardware a software. Takhle mluvíš na normální lidi, jo? Ale dobře. Já vám to řeknu, vám to nemuseli číst. Tam ten článek jako dospívá k tomu, že software se skládá z rozhodnutí. To, co zakódováváte do toho softwaru, do toho programu, na každý řádce zakódováváte nějaké rozhodnutí. O tom, co ten software bude dělat dál, případně o tom, jak se má rozhodnout. Tady ty rozhodnutí vám dávají vlastně zadavatelé a vy musíte najít cestu, jak tady ty rozhodnutí, které někdo jako nad váma dělá, jak je zakódovat do toho programu. A z tohohle pohledu se najednou všechny ty jako krásné vlastnosti algoritmů začnou jevit úplně jinak. Protože jestliže máte za pomoci tady jako instrukcí, které musí být jednoznačný, opakovatelný, konečný, udělat nějaké rozhodnutí v reálném světě, tak zjistíte, že žádný rozhodnutí v reálném světě jako není takovýhle. Prostě není. Já jako jednoznačný, jako já nevím, jestli chci tohle nebo tohle, tak nějak jako zhruba asi spíš tohle, ale možná i tohle. Jako. Opakovatelný, jako stará filozofická poučka říká, že nikdy nestoupíš do stejné řeky, prostě jako nikdy se neopakuje stejné rozhodnutí, respektive ve stejném kontextu. Že algoritmus je konečný, já nevím, ježišmarja, když se rozhoduju, tak nevím, jestli moje aktuální rozhodnutí mě dovede až tamhle nakonec. Já tak nějak jako mlhavě vidím ten směr, kam se chci vydat, ale nemám nejmenší tušení, jestli se tam dostanu. Jako. Takže najednou pro vás ten software začne být dost velký nepřítel, jako, když řešíte jako reální problémy, jo, problémy reálního světa. Aby jsme to nějak mohli jako ovládnout, tu nejistotu, která všechny ty naše rozhodnutí jako obklopuje, tak si to snažíme jako musíme nějak jako rozdělit, aby to nebylo jako celý svět nejistý, tak jako potřebujeme si to nějak jako kategorizovat. Je to věda, která je docela dobře rozpracovaná. Jsou o tom nějaký knížky chytrý. A mně se líbí vlastně, že tady ty příklady, které já jsem tady jako napsal, to jsou ty čtyři jezdci té nejistoty. Jak se můžete na tu nejistotu dívat. A já bych jenom tady řekl nějaký příklady, abyste si pod tím něco představili. Dopady našich akcí jsou nejisté. Když nastoupíte do výtahu a zmáčknete
nějaký číslo a tak ten výtah tam vyjede, vy vystoupíte z výtahu, chcete vejít do dveří a zjistíte, že ty dveře jako nejdou otevřít na vaší kartičku, že vám nefunguje kartička, a pak zjistíte, že jste úplně jiným patře, protože jste sice zmáčkli jako číslo, ale jakoby jenom ve starých komunistických výtazích jako to jelo přesně do toho čísla, jako který jste zmáčkli. Moderní kapitalistický výtahy jako prostě zastavují, kde chtějí. A když si nedáte pozor, tak prostě zmáčknete šestku, ale zastavíte vlastně ve čtyřce, protože tam někdo zavolal a pak odešel. No, vystoupíte, zjistíte, že jste jako ve špatném patře až po chvilku později. Správnost našeho modelu problému, který řešíme, je nejistá. To je jako, sednete si do auta, vyrazíte někam, jedete, přijíždíte ke křižovatce, tak vyšlápnete spojku, přibrzďujete brzdou, ale ukáže se, že jste zapomněli, že máte auto s automatickou převodovkou a na místě spojky je brzda, takže vaše vyšlápnutí jako spojky prostě zaflekuje auto, což samozřejmě lidi za váma jako netuší, takže do vás jako narazej. Takže vy jste udělali ve vašem modelu problému všechno jako správně. Vy jste jakoby reagovali na tu situaci tak, jak jste si mysleli, že to jako má být. Akorát, že jako představovali jste si ten problém prostě jinak, než jako v realitě je. A najednou prostě vaše akce, které jsou naprosto správné, jako skončí katastrofou. Stav okolního světa nejen jistý. To jsou všechno jako věci, které já jsem zažil. Jo? Takže tady jenom se snažíme jako říct příklady jako z reálného života. Jste v nákupním středisku, vidíte, že za oknem přijíždí váš autobus, tak se rozběhnete, abyste ho stihli a mrdnete se do dveří, protože ty dveře byly zavřený, protože vy jste to neviděli, protože to sklo je tak dobře jako vyčištěný, že, že jste vlastně nezaregistrovali. Ačkoliv jste věděli, že tam jsou dveře, tak jste nevěděli jakoby jejich stav, protože ta informace z toho okolního světa k vám nemusela jakoby dorazit, prostě, nebo respektive byla zašuměná. Takže vy sice jakoby celý ten svět okolní chápete správně, akorát, že jako vás zradila ten informační přenos jako z okolního světa k vám. A nakonec je to interaction uncertainty, že jako nevíte, jak ostatní budou reagovat na vaše akce. A to je případ, kdy já jezdím do práce na kole a přejíždím čtyřproudou silnici a veprostřed je ostrůvek mezi těma různýma směrama. No a přejedu a vidím, že zleva nic nejede. Tak si řeknu, OK, tak přejedu na ten ostrůvek, přiblížím se, abych potom jako to měl kratší, tak dojedu na ostrůvek, jenomže paní, která jede zprava, si neuvědomila, si myslela, že já teda jsem jako nezodpovědný cyklista, že přejíždím celou tu silnici. Ona nevěděla, že já zastavím v půlce na tom ostrůvku. Takže ona to zaflekovala, samozřejmě zase auto zadní to na ní napralo. Takže vy sice jakoby si myslíte, že děláte jakoby úplně bezpečnou věc, ale jakoby to, jak na to zareagují ostatní, z toho najednou udělá jako něco strašně nebezpečného. A já potom, co jsem se přesunul na trading, tak jsem zjistil, že na tradingu a ohledně algoritmického tradingu jsou všechny tady ty nejistoty v jednom balíku. A že se to fakt nedá zakódovat jako pomocí jako algoritmů, které jsou jako jednoznačný, opakovatelný a konečný. Jo, to se můj desetiletý syn dostal k přednášce a jako vylepšil jí. A já jsem hrozně hrdý, že po mně zdědil smysl pro humor, tak jsem to tam nechal. On mě o to požádal, abych to tady před... promítnul. Vy můžete říct, že jakoby při ovládání strojů jako potřebujete být přesný, potřebujete jako exaktní, ale já bych chtěl jako k tomu říct, že jakoby třeba matematika, která je jako vzorem rigidnosti, jako tady na ten fakt té nejistoty jako zareagoval poměrně dobře. Jakoby existuje prostě obor pravděpodobnost a statistika, který většinou bohužel vás asi učili, nebo nás všechny učili jakoby
pomocí jako frekventistické interpretace, to znamená, že ta pravděpodobnost se vykládá tak, že si hodíte 100x mincí, 50x vám jako padne pana, 50x orel, tak řeknete prostě 50% pravděpodobnost, že padne jako pana nebo orel. Nicméně ona existuje i interpretace pravděpodobnosti Bayesovská, protože co to znamená, když vám někdo řekne, že zítra bude s 30% pravděpodobností pršet? To není tak, že 100 světů a ve 30 jako z nich jako bude zítra pršet a v 70 ne. Ale je to o tom, že to vyjadřuje nějakou jako jistotu ohledně toho výsledku. A takže ono to jde, ale ne v programování. Tak, to je všechno.